Mít po ruce něco univerzálního je vždycky fajn. A proto jsem si pro vás dneska připravila univerzální ksichtící sestavu, díky které zapojíte úplně celý obličej. Můžete ji cvičit kdykoliv, ráno, odpoledne nebo večer, jednou nebo sedmkrát v týdnu. Je to úplně jedno. Důležité je, že si ji na maximum užijete. Budeme začínat otvíráním s protitlakem. Většinu sestav začínám od krku nebo spodní linie čelisti. Důvodů je hned několik. Prvním je proudění lymfy. I lymfatické masáže se dělají směrem od spodu vzhůru. Další důvod je čirá logika. Nakonec zůstává čelo, které je potřeba uvolnit. A v neposlední řadě je mi to takhle nejpříjemnější. Pokud byste preferovali jiný způsob aplikace, klidně si sestavu přizpůsobte. Následující cvik je na pusu. Rty vykroužíme co největší O a budeme pomaličku zužovat až do pusinky a na závěr si hezky mlaskneme. Jsou to tím pádem dva cviky v jednom. Kroužek rty utahujte co nejpomaleji. Čím nižší tempo, tím intenzivnější práce svalu kolem rtů. Při cvicích na pusu, které jsou dynamické a nejenom ve výdrži, posilujeme jednak sval kolem pusy, ale taky zkracujeme prostor mezi nosem a horním rtem, který věkem klesá. Tak teď už nebude. Naopak, hezky se nám jeho střed zvedne. Pakliže univerzální sestava, neměl by chybět aspoň jeden univerzální cvik. A takovým je sexy kapřík. Přetáhneme horní rty přes horní zuby. Já se zhůru. A v téhle choloze nejenže se skvěle mluví, ale taky se efektivně posiluje celé oční okolí a středy tváří v případě, že přivíráte spodní víčk. Takže. A přivíráme. Snažte se pracovat opravdu jen se spodními víčky. Sexy kapřík skutečně zapojuje téměř celý obličej. Ke všemu už vyjmenovanému při něm maká dokonce i volátko. Pokud nerozesmějete aspoň jednoho člena domácnosti, neprovádíte ho dostatečně důsledně. Zafixujeme spánky takhle dvěma prsty, lehce zatáhneme, uděláme si kočičí oči a zároveň tak po kočičkovsku přivřeme. Nedovíráme oči do úplného zavření a povolíme. Jeden z mnoha cviků na oči, který ovšem patří mezi ty jemnější, je proto vhodný i pro úplné udrž ksichtící začátečníky. Ale to neznamená, že je méně účinný. Prsty uděláme Včko, zafixujeme vnitřní strany obočí, lehonce roztáhneme od sebe, ale takhle nekrabatíme, opravdu jenom zlehka, přitlačíme směrem do lebky a snažíme se zamračit. Tímhle botoxovým cvikem posilujeme vlastně oblast mezi obočím, kde jsou takové drobné svalečky, které způsobují právě mračivou vrásku. Ony jsou teda úplně přesně těsně pod obočím. A tu kůži a sval nad kořenem nosu k sobě tlačí, protože mají na starosti mimiku obočí. Tím vzniká mračivka. No a my je tady tímhle hezky napumpujeme. A tím pádem, jakmile se zamračíme, tak nám tam ta vráska nebude zůstávat. Takže nepřijdeme o mimiku, ale zároveň neponeseme žádné závažné následky. Závažné, no, jak se to vezme. Prostě tam tu kolejničku nebudeme mít od rána do večera, ale jenom v případě, že na někoho budeme chtít hodit významně podmračený pohled. To je jedna z velkých výhod face yogi, kterou už jsem vzpomínala. Nezabrání nám se ksichtit, když je potřeba. Ano, opravdu to opakujeme tolikrát. Máte na výběr. Buď to můžete dělat ve výdrži, a v tom případě opakujeme 5x až 10x, anebo si to tam prostě kmitáte, co vás to bude bavit, řekněme. A v tom případě opravdu nezáleží na tom, kolikrát to uděláte. Nebo záleží, prostě, jak jsem říkala na začátku, hlavně vás to musí bavit. Trošičku si rozhladíme tu mračivku takhle diagonálně až nahoru k linii vlasů a tam zůstaneme, přiložíme si takhle hrany dlaní, vytřeštíme na sebe oči co nejvíc doširoka a zatáhneme, vyšponujeme celý ten obličej a zavřeme oči. Tiskneme k sobě intenzivně víčka. Zbytek obličeje se neksichtí. Pracují opravdu jenom oční víčka. Vytahujeme dlaněmi a přivíráme, povolíme.
a zase celý proces znovu vytřeštíme, až teď zatáhneme, zavřeme a držíme. Skalp je cvik, který udělá za krátkou chvilku obrovskou službu. Ale co je na něm výjimečné, pracuje se spánkovým svalem, který, když povolí, způsobuje spadlé vnější koutky očí. Povolíme a ještě jednou vytřeštíme, zatáhneme, přivřeme, respektive dovřeme. A tady, protože je to naposledy, tak můžeme jet těmi dlaněmi po vlasech dozadu, šponujeme. Teď to chce udělat culík, aby nám to vydrželo celý den. Nadechneme, vydechneme a máme hotovo. Jak už jsem říkala, je to univerzální sestava, takže jedno, kdy ji cvičíte, ačkoliv ráno je vždycky optimální. Ale důležité je, že pro sebe těch 5 minut najdete.